5, všichni lidi, top 10, famous, lifehacky, to nejlepší z internetu do dvou minut. Vítejte u další topový dvouminutovky, tentokrát se sedmičkou tajných typů a funkcí k vašim mobilům. Jako je zablokování reklam při hraní. Asi se vám už stalo, že jste pazili nějakou gamesku na mobilu a v nejlepším vám přes celý displej naskočila reklama. Jednoduchou radou je předtím, než začnete hrát, přepnout mobil do leteckého modu. Reklamy pak nemají šanci a jestli nejde o onlineovku, v klidu si zahrajete. Jestli jste líní pročítat všechny možné články na telefonu, nemusíte se namáhat. Váš mobil vám je přečte za vás. Je fakt, že si tuhle možnost musíte ošefovat přímo v nastavení, kde najdete položku převod textu na řeč. Po stáhnutí češtiny si můžete naštelovat i rychlost nebo třeba výšku mluveného hlasu. Pak stačí označit text, dejme tomu na internetu, a vybrat pokyn vyslovit. Další vychytávka se týká focení. Pokud fotíte například venku s jasnou oblohou, můžete fotku vylepšit kliknutím na určité místo, které chcete mít dobře naexponované. Pokud ale chcete celkově lepší obrázek, vždy klikněte na světlejší plochu, třeba právě na oblohu. Fotka bude následně o něco ostřejší a detailnější. Když jsme u focení, možná jste věděli, že fotku můžete udělat i během natáčení. Jestli ne, teď to víte. Stačí během nahrávání kliknout na ikonu foťáku. A ještě jednou focení, které můžete provést i kliknutím na tlačítko hlasitosti buď nahoru nebo dolů. Pro někoho je při focení příjemnější, když se fotí jako s klasickou spouští foťáku. Jako bonus můžete fotit i tlačítkem hlasitosti na handsfree u vaší hlavy. Jestli se vám stává, že telefon občas nerozpozná dobře otisk vašeho prstu nebo zaváhá, rozhodně můžete tuhle funkci vylepšit. V nastavení biometriky si otisk vašeho prstu, kterým odemykáte telefon, nastavte třeba 3x, pokaždé z trochu jiného úhlu. Senzor prst hned lépe rozpozná, z jakéhokoliv úhlu a blesku rychle. Někdy se dostanete do situace, kdy budete potřebovat použít telefon, ale vaše ruce budou zaneprázdněné, nebo budete mít rukavice, se kterými se telefon bude těžko ovládat. I na to existuje řešení, tedy konkrétně aplikace Ava Facial Mouse. S ní budete schopni kontrolovat svoje zařízení pomocí pohybu hlavy. Tak jaká vychytávka vám přišla úplně nej? Napište do komentáře, přidejte like, odběr se zvonkem a zase pozítří u další topový dvouminutovky. Adios amigos, čus!